Voda je ve městě všude přítomná, ale lidi o ní moc nepřemýšlí. Tak vidíte vodu stékat do kanálu, tak mě napadlo, proč tu vodu nezachytit, proč ji nepoužít. Já jsem Matyáš Barák a jsem autorem fontány na dešťovou vodu. Adaptation to climate change is very often about small interventions. It's about planting trees in your street, providing benches for older people when they walk, so that they can rest in the shade. But it's also about, having different water features that will cool down. Takže výzva zkusit vytvořit takovou podobnou fontánu na 1 metru čtverečním mi přišla skvělá. Fontána na dešťovou vodu sbírá dešťovou vodu a mění ji na pitnou. Materiály, které najdete v té trubici, v tom filtračním systému, jsou odzhora větší kameny, menší kameny, písek, pak tam je aktivní uhlí, kokosové vlákno a na konci bavlna, která poskytuje tu finální filtraci. What I really like about the Rainwater Fountain project is that it kind of reconnects us with the past, where we were building water infrastructure, but it was at the same time a piece of art. Fontána není jenom o tom, aby poskytla lidem zdroj pitné vody, ale o tom, aby je přiměla o vodě přemýšlet.